Takže čau, čau, čau. Zdraví vás Higgs u mého prvního, tak dejme řekněme tomu let's playe, nové série videí na hru Minecraft. V této sérii bude to takovej dlouhodobý projekt. Bude to stavba domu, nebo řekněme takovýho hradodomu, takovýho prostě dlouhý projekt, no. A tady jsem se teďka spawnul. A hned to tady vypadá velice, velice slibně. Opravdu hodně velice slibně. Máme tady vodu. Máme tady vodu. Máme tady úžasnou skálu. Vidíte? Samá hora, samá skála, úplně bezvadný podmínky. O, epic. Epický skály, ty a láva. Juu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 u
tady je velice epický. Takže tady bude náš dlouhodobý projekt. Už to vidím. Takže v dnešním díle bude jenom takovej špatný, takový obyč díl. Jen takový prostě zarovnávání. Však to znáte. Hraju na kreativ. A nevím, co k tomu říct dál, takže já nevím, já bych vás tady toho dlouhého kopání asi možná zbavil, že bych to, buď to můžu trochu zrychlit, nebo to úplně jakože přeskočit, já nevím, no. Tak nějak chce se mi, abyste tady nekoukali, jak to tady kopu, tak si myslím, že by bylo pro vás zajímavější, kdybych to teďka ukončil. A až by to tady bylo tak nějak jakože zarovnaný, tak abych vás zase zavolal. Takže já nevím, jestli se tady koukneme po okolí ještě někde a prozkoumáme to tady, což se ale obávám, že tady lepší místo nebude. No obávám, spíš se modlím, aby tady lepší místo nebylo. Se pro... Kopem do kejvky nějaký. Já se ztratil, takže tady tím směrem, že ve. Tady tudy ven. Ano, tady tudy ven. Tak. Jsme... O, my jsme se prokopali hodně moc daleko. Takže tady potom půjdu. Dobrý. Tak a celý tady to budu muset odbouchat. Vážně. Nebo já to odbouchávat nebudu. Tak, tady podsak takhle jo. Tak jo. Takže jo. Fuj, ty vás podělaná můra. Beb, zase. Kurně, ale třeba to tady lítá. Tady to budu jenom expum. Dobrý. Bude to velice dlouhodobý projekt tady tom. Velice fakt hodně dlouhodobý. Počítám, že to bude na takových 40 videí. Možná, že i víc. Je to, jak říkám, je to můj první let's play. Jo, chci se omluvit za takový hučení. Jo, to je ono. Mám notebook, osmičku. Ta osmička je úplně hrozně nedomyšlená tím, že mám mikrofon hned vedle, jakože větráku. Takže
Nikdo tady nevysává, nikdo tady nebručí, ne, nedělá žádný kraviny. Je to můj notebook, no. Kapku blbá volba ke Žižkovi. Ano, rodiče. Blbá volba. No, a kdo to má tušit, že bude, tak fuj. Můra, pitomá. Můžu nějaký zabiju. A teď ne, teď natáčí. Jo, takže. Tady kapku. To dál se chci omluvit, že nejsem nějak extra moc vtipnej, nejsem nějaký krafák nebo něco takového. Jsem jenom prachobyčejný člověk. To já říkám, že krafák není člověk, ale on je přece jenom vtipnější než já. Takže tady půjdeme. Půjdeme to tady zarovnat. Tohle to si pak upravím už podle svého gusta. Gustav Flaubert. Takže já tady ten kousek ukopu a až to ukopu, tak se vrátím.